Zdar, Tajan, za vás vítám u dalšího bombastického pokračování z Paladins. A dneska jsem tady sám, protože teďka zase delší dobu jsme měli takovou prostě pauzu, jo, myslím, že 2 nebo 3 dny. A nějak se nám nedaří prostě se Spikem zase se dostat. Technicky už by to mělo být v pohodě, nicméně pouštím Paladins. A tady se podíváme hnedka, hele, člověče. 2 hry za flanka. Hoši, OK, tak zkusíme jednoho flanka, pak vyhrát 3 hry a celkově 5 her. OK, ale já myslím, že tohle se dá, jedno z toho se dá zrušit, ne? Když tohle to vyskreču. Relo, co tam je? Jo, frontline, OK, tak to zkusíme, když tak potom frontline. Tak, co je tam drak? Zkusíme si, co je flanker? Tady tihle jsou, že? Zkusíme flanka teda. Tak, zkusíme flanka, jestli to půjde. Jinak přidali prej to, že se dá mluvit do hry. Tak uvidíme, co si vemou ti naši dva. Ten si vzal aspoň Grovera. Tak, já se asi vypnu, ať na ně nemluvím. Aha, takže jdeme bez tanka. Super. A na druhé straně jdou zase bez healera. Takže uvidíme, no. Uvidíme, jak to půjde, snad se zadaří. Tak, jdeme na to. Pojď. Ty fuchtle. Jdeme klasický payloadák, tak uvidíme. Už si to vůbec nepamatuju za tu Sky, ale vůbec. Tohle to bude takový, si spíš myslím, jakože, aby jsme fakt dostali jenom ty prachy. A vypadá to, že náš Nubra Grover... No, dobře. Dobře, tady nikdo žádný rámeček nemá z kompeťáku. Ten bychom taky, že mohli jít po dlouhý době prostě nějaký kompet. To jsme taky strašně dlouho nešli. Tak uděláme tu Sky, tu uděláme na ten quest, tam prostě není, že musíš vyhrát, tam je, že musíš hrát, prostě tak si zahrajem. A pak by se mohli za toho, pak by se mohli za frontlina. Asi jo, tady na tu nemám ani žádný ten, ani žádný set. Jak se to dělalo? Ačka, my tam musíme doletět, že? Jí přidali nějak ty, ne? Jí nějak přidali, ty Sky přidali ten. Jo. VVGF, taky to dáme. VVGF. Tak. A my asi půjdeme sem. Protože si pamatuju, že Fkem mizíme. Mizíme a Kvčkem máme tu, ne? Počkej, si ještě vysunu klávesnicu, protože to bude... To bude bitva. Tak pojď. 5, 4, 3, 2, 1. Tak, kde jsou? Máme drak. Dobře, toho jsme dali pěkně. Tady ten chcípák, toho nemám rád, počkej. OK, je čas zmizet. To si myslím, že se nám podařilo teďka docela. Kde? Ten drak má malinkou úplně. Tak. Šup, nevadí. Blbě. A nevadí, držíme je docela. Jsi na mě nabil, ne? No, mě tam prozradila ta její fuchtlóza. Hoši, tady to vůbec nevím, co tady přidají za tu vílu. Tak šup, jdeme. Šup. Jak to táhnou? Nijak, ne? Nijak extrémně. Jsem možná přehnal, tak jsem to měl udělat jinak. Kinesa je moje, super, tak se to má hrát. Pěkně dozad prostě. Pojď. Takhle. Tady bude nějaký nahitovanec. Teď dostal bídu pěknou. A to je blbý. Na tohle já moc nejsem, ale dobře já. Teď to musíte mě pochválit, to bylo dobrý. Tanka jsem jim vypnul jak nic. Viktor se tady snažil marně. Ježíš Maria, ten tady bude nahánět prostě jednoho člověka, co toho, aby se snažil prostě ho vyndat. No kámo, to jsi nevybral dobře.
Sorry no. Sorry jako. Já už jsem myslel, že tady budou. Tam jich bylo moc. Ale myslím, že jsem to pořešil malinko teďko. Počkáme, jak si k tomu payloadu. Hej, týpek, no, věděl, a pojď domyšli dva tam. To je blbý, no, to je blbý. Zkusíme ultimateku, zkusíme ultimateku, jestli nám tam vyjde k tomu vozejku. Ty vole, dívejte, jak oni nás vykilili prostě. Někdo mě hitnul prostě předtím, ukáž? Jo, on mě viděl. No ale taky teda hoši nevím, no, jak mě tenhle ten trefil. Ale budíš, jako to jako tušil, že tam budou, nebo prostě jako co? Počkáme si tady, tady dáme ten ultimate. Enemy rampage. Enemy double kill. Time's ticking. Nice. No one escapes the law. Pojď. Pojď, kde je ten drak? Tady ten vůbec neví, kámo, že mu jdu dozad. Dobře, ten tam má ten. Kinesa. Nice, Janzo. Tak teď to teda musí nechat, že jsem to podržel malinko. Fuj. Dobře, Janzo, dobře. Kde? Dobře, nic, to jsem dal asi blbě teďko. Dobře, chápu. Kde? Tak, díky, kámo, díky. Dobře, hoši, tak teďka musíte... Teď musíte uznat, že to bylo dobrý. Kde je ta flundra? Teď jsme to dali dobře. Hoši, pojď, minutku to vydržíme. Hoši, nebuffli oni tu Sky trošku. Pojď. Ale 13-5 je dobrý, 13-5 je dobrý, držíme to, hoši, držíme to. Tady ten Viktor prostě, to je blbý, no, ten mě teďka uhitoval tady, ale... Musím říct, že teď je držíme, docela fajn. Já mám, že jo, taky pořád ještě, ultinu. Fuj, hilej. Fuj, tady je udržíme. Dobře, to jsme taky nehitovali. Škoda, ale já jsem se hodně soustředil na toho Rakise, aby ho tam vypadl, protože my nemáme žádného tanka. Tak to jako byla ultina, jo. Tak to kámo, jako sorry, jako. Dobrý, hoši, 22 vteřin to dáme. Tak ty tam teda naběhli pěkně, ale počkat, já tam zkusím jít s tím. Já tam zkusím to. Pojď. Hanem. Neutáhli to, dobrý je to. Fuj. Tak tohle bylo dobrý, borci. Já si taky myslím, kámo, no. Jak jsme na tom? 19-7, OK, to může být. Hele,
já nevím, co ona mi tam dávala, prostě asi já dám kill to heal si dám, heaven si dám a dám si asi, kolik mám, asi chronos 10% dopředu. A teď jim zkusím jít hodně dozad, no. Teď jim zkusím jít hodně dozad. Gaming vůbec nedržet u toho payloadu prostě. Tak, fuj, 19 kilů, to si myslím, že je docela fajn. Půjdem asi dolů. Možná bych to tak viděl. Co? Šup. 5, 4, 3, 2, 1. Escort the payload. Tak, já půjdu fakt hodně dozad. Tak ten mě vysírá prostě, ten mě vysírá tenhle ten borec. Ale hoši, jak to věděl prostě? Jo, to mi tam jako nějak viděl, jo? Mhm. Víc jsem byl zatím, ale. Tak teď mě, hoši, tohleto, já nevím, prostě tohleto mě nepřijde úplně jako fair, ale budiš, no. OK, tady jsem mu dal pecky, ale já jsem asi křehkej, no, tak to budeme svádět na to, že jsem křehkej, prostě. Tak pojď, jdeme to malinko potáhnout. Pojď. Dej ho sráče, dobře. Pojď to potáhnout, ať si pěkně bojuju. Aha, ten mě prostě vidí, tenhle ten týpek mě prostě vidí přes kouř, přes všechno prostě. Jo, ten mě prostě trefí nahned, prostě vole, ať se děje, co se děje, tak týpek je asi prostě hvězda, no. Nebudem to rozporovat. Nice. Kde je ten Viktor? Dobře, Demice mu dál, to je důležitý. Prostě pojďte, jdeme to táhnout, pojďte. Jdeme likvidovat ze zad, dozad jim jdem prostě. Šuboši, to dáme. Já vám věřím, pojď, jdeme tady nahoru. Kde je ten drak? To je náš drak. Pojď, tu by se mohli dát. Jo, zase nás tam prostě, tady nás vychytají, no, to musíme proběhnout. Já to tady musím dělat jinak, já to tady prostě musím proběhnout. A musím je dát jakoby z druhé strany, no. Máme už docela málo času, jako. Ale naši jsou tam teďka. Já jsem tam chtěl dát to Ečko, ale nedal jsem ho tam. Tady týpek mě netrefil, jo, ten to chtěl dát jako jiný úplně. Tak to ne, on to chtěl dát jenom na ten, že? Hele, půjdeme z druhé strany, já to je normálně na prasáka je oběhnu. Úplně na hovado, tady. Tak, pojď. Ještě vydrž. Dobře, ještě draka jsem odpravil výbuchem. Dobře. Hoši, pojďte, ještě to trošku potáhnem. Co vy na to, co? My jsme mohli dát ještě, ne, malinko. Šup, dobře, komora. Tak, pojď. Jdeme na to, tobě to. Moc na dálku. Mámo. Tak pojď.
i dneska. Nice. Dobře. Dobře, Oši, ty jsme ho dali, tak to bychom teďka mohli dotáhnout dolů, ne? Co vy na to? Šup. Dobře. Dobře, dobře, dobře. Hoši, pojďte, tahejte to, tahejte to. 82, 83, pojďte, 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 to tam dáme. 74. Teď by se tam Hoši hodila, tak ta ultina by se tam teďka tak hodila. Dobře, drak, to tam teďka pořešil. A prostě proč? Prostě proč tam musel být jíst? Ale nahytoval jsem ho dobře, prostě aspoň jsem musel stáhnout, prostě týpek, no. Po jednu, kdyby mě ještě jednou netrefil, už by to bylo. Hoši, 2%, to tam dotáhneme, pojďte. Dobře. Dobře, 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 to tam borci. Parádička. Paráda. Tak to bylo fajn, to bylo moc fajn. Tenhle ten týpek si to zaslouží, ten top play, podíváme se. Podíváme se na to, co tam zandal. Tam to bylo moc pěkný, no. To bylo teďka ta poslední, ne? Dívej, on tam hodí tu koulu a prásk. Ne, nic. OK, teď tam byli hodně nahytovaný. Teď to tam posázel, to byl ten konec, no. To, co se dotáhlo. Tak, uvidíme se, jak jsem na tom byl. Hele, best flanks. OK, tak to může být, to jsem ani nečekal, že tam budu. Parádička, parádička, dobrý. Dívejte, já vám to tady stopnu a my se uvidíme za chviličku. Takže zatím darec. Tak, my jsme tady se druhým špilem a já jsem se rozhodl, že když nám to tak pěkně šlo za Sky, tak bychom si to mohli zopakovat. A teďka konečně vidím, že tady borci budou asi dva tanci, healer, takže se o hold budeme muset hodně starat. Uvidíme, co bude proti nám. Myslím si, že by to mohlo být docela fajn. Snad tam budou nějaký prostě... ale jo, tak to je dobrý, to je dobrý. Toho Grovera bychom mohli malinko zlobit, tady to nevím, tu vilo, to proti té jsem nikdy nehrál. Takže uvidíme. Jdeme na to, tobě to, fuj. Tak snad budeme mít ze Sky podobné... A tam si ještě někdo změnil toho, ne, nezměnil, Navy tam bylo. Tak uvidíme, no. Ten Lex, hoši, ten Lex je tak protivná postava prostě. Tak, už jsme všichni, ne, náš healer ještě ne. Náš healer ještě ne, oni mají healera jednoho tanka. No, dobře, dobře, dobře. Tak, jak vypnem to? Tak, co nám to dává? Counterize, no uvidíme, no, uvidíme. Já si půjdu zase ze spodu a oběhnu je dozad a půjdu jim dozad. A snad se nám podaří zopakovat výsledek prostě z minula. The battle is about to begin. Tak, doufám, že to vyhrajem. Doufám, že to dáme. Tak pojď, kámo, 12 vteřin. Už si nachystám F-ko. A prostě vyběhnu tam někam jim dozad. A půjdu úplně prostě úplně na humus dozad gaming. One. Počkáme chvilku. Escort the payload. Hop, hop, dobře. Tady mě pán vysává malinko. Tak, zabijeme mu toho healera, pojď. Pojď do healera. Pojď, toho by se tu ještě dodáme, pojď. Nice. Lex. Hnusák. Hnusák Lex. Ty vole, děláš si prdel. Pojď, mi nedáš, kámo. Ah, tak ten si na mě pěkně počíhal, ale myslím, že jsme to malinko potáhli teďka. Tam jsem ho nemohl trefit prostě strašně dlouhou dobu. Já, ty mě trefil úplně do toho smoku, úplně na humusáka. Pojď to dáme. Tady to bude dobrá hra. Cítím to v kostech. Jdu, zase půjdu úplně tady na humus. Tak šup. Tak odkaď do nich střílíte. Tak super. Power overwhelming.
Je ten bohu mě vůbec netuší, kámoš. Nice. Aha, dobře no. Dobře, a ten mě nějak ale přitáhne, jo, ten strom. A jo, on mě asi trefil ten strom, no. Dobrý, 54%, healer dead, prostě, všecko v cajku, tak to má být. Tak to má vypadat. Pojď, oběhnem si je. Oběhnem si je, půjdem pěkně do zad gaming. Úplně, džanzičku, tak, to je on čo. Paráda. Oši, tak to se podařilo teďka, to nemůžete říct ani půl slova. Tak. Pojď. Už je tady někdo dole, není. Nice. Pojď. Pojď, škoda. Lepší mužku měla. Hoši, sorry, opět přestávám mluvit, ale prostě je to fakt jako rapinačka. A musím říct, že se nám to docela daří. Minimálně ten pushing je docela fajn, uvidíme, jak se nám bude dařit bránit. Ale tam dole bychom to taky mohli teďka potáhat. Já bych potřeboval tu ultinu teď tam dolů prostě. Já to vždycky vypálím. Tak pojď. Tak, paráda. Pojď. Pojď, dej ho, Janzo! Motýlek. Nice. Pojď, to je stovka. Tak to má vypadat, další. Tak to má vypadat. Tak ukáž, jak jsme na tom. 12-3. Krásná práce. Tak v. Co? Completed. Tam, počkej, já jsem si nenakoupil, ještě můžu zpátky. Tak, hele, dáme si určitě, nebo nakoupil mě to, dobrý. Tak, super. A jedem. Já je nechám trošku vyběhnout prostě teďka a zase pojedeme do zad gaming úplně na hnusotu. Tak, ono při tom flanku asi prostě je to potřeba, no. Stop the payload. Ne. Dobře mi, teď jsme to tam dobře dali. Toho jednoho jsme dali dobře. No, tak to byla výžírka, už jenom čistá. To už byla jenom čistá výžírka. Tady ten je taky dobrý s tou makou. Tak hoši, to dáme, to bude druhá výhra prostě. Super, tak za Sky člověče asi budu hrávat častějc, no. Už nám to tak jde. Co by ne? Torvaldík. Dead. Oh, tak teď jsem dostal ani nevím čím. To mi dal ten motýl, ne? Tou svou hůlkou. No, tam jsem nějaký granát, dívej. No, tak to ani chudera neví, jak to udělala. Nevadí. Teď nás teda vybila pěkně, ale oni mají 2 minuty, hoši, to nedotáhnou prostě. O to se asi postaráme. Šup. Jsou tady dole, jo. Už jsou tady dole. Tak, koukej. Tady ten tady lítá, úplně zmatenej. Pojď! Tak, super. Tak se healnu trošku.
Nice. Motýlek. Ta to tam rozdává docela, ale. A sakra, ale ta teda dostat tam měla fakt úplně malinko, hergot. A ta měla úplně, prostě úplně štěstíčko měla. Stačil úplně kousek a bylo by po všem. A my budeme mít za chvíli ultinu, borci, tak to tam praskneme. Pojď. Nic. Tak teď. Fko. Dořiti. Tak pryč. Pryč. Tak, ultinu si nechám. Až tak sem. Dobře já. Tak pojď. Ten dostane damage jak prase teď. Jan zajede. A už nemá HPčka, hulka. Dáš si prdel? No, proto. Kde je ta cuchta? To nedotáhnou. Pojď. Torval, ty můj. Nabí. Dobře, tak tam ještě vyndala. Čůza. Já. Tadle ta. Jo, a ta to tam taky dobře vyndala, no. To je pravda. Ta to tam asi taky dobře vyndala, tak ukáž. Vám má tady... Tady ty kitky prostě zatracený, ale já jsem do ní šil tam ze zaduši. Jo, to bylo to, jak ona mě tady to, no. Tak to je pecka, že si to udělala na mě a já jsem tam do ní střílel ze zadu. No, to bylo tak, jsem to obíhal. Takhle, další prachy jsme dostali. Ta byla to, ta byla lepší, jak jsme na tom byli celkovým skóre. 24 kilů, tak hele, hnedka tady po tý jsme byli nejlepší, 7 solo kilů tam měla 5. No ok, no. Dobrá, dívejte, já to tady ukončím, protože si myslím, že tohle by nám mohlo stačit a my se určitě uvidíme v dalších dílech, takže super díly za Sky. Mějte se, zatím zdarec.